Jitko, vás potkat na přehlídce, na módní přehlídce, je docela umění. Co vás dnes přivedlo na show Táni Kovaříkové? Kamarádství s Táňou Kovaříkovou, prosím. A obdiv k její tvorbě, který má velký přesah. A její tvorbu já potkávám už tolik let, že to ani nespočítám. Já vlastně už vůbec nevím, kolik jsem měla jejich modelů na sobě za svůj profesní tady život. Takže je toho moc, takže jsem chtěla za prvé vidět, co má nového, a za druhé ji podpořit. Takhle, ale myslím, že jste ještě, nebo byla jste někdy na módní přehlídce Táni? Určitě ano. A já se hodně schovávám, aby mě nebylo. Já jsem ráda, když nejsem vidět. Snad ne, ale. Ale já nejsem jako člověk, který by se jako... Já hrozně jako ráda jsem neviděna, jo? Když to není zrovna nutný úplně. Dneska nemáte model na sobě o Táni? Nemám dneska to o Táni. Ne, mám tady zahradní... Garden model. Kdy nejvíc, nebo co byste si dneska vybrala na té přehlídce, co jsme viděli? Já myslím, že víte co, vidíte to na krásných jako tělech, na kterých je úplně všechno krásný. Pak to člověk musí, nebo já samozřejmě řeším, co jak bude vypadat jako tady s mýma proporcema, ale já si na Táně nesmírně vážím to, jak ona ctí ty křivky jako každýho. Ona vlastně už je úplně na všechny věc, která vypadá fenomenálně. Takže nemusí mít člověk tu ideální, já mám samozřejmě jako složitou je to jako složitější pro ty střihy, a ona je úplně jako geniální, ona se s tím tak krásně poradí, že já mám vždycky obrovskou důvěru. Vy máte ženské křivky, ale hlavně to umíte nosit. Já jsem šťastná za to, že jsem zdravá, takže já děkuju. Ne, opravdu to umíte nosit, protože to je taky umění, jako vynést a vůbec vynést svoje tělo. Já myslím, že člověk musí být hlavně srovnaný sám se sebou, jako se svojí duší a se svým tělem, která k tomu patří. Ideálně, když ta duše s tím tělem jako souznějí. Máte ráda módu, nebo necháte se ovlivnit módou? Určitě mám ráda módu, už jenom jako herečka, jenom jako ženská. Prostě samozřejmě jsem žena a zajímám se o to, co zrovna mě by třeba nenapadlo, že se nosí, nebo dobře, mě nenapadnou ty varianty, není to moje profese, takže myslím, že je i fajn se dívat na lidi, kteří se tím opravdu zabývají a jsou obdarovaní tím talentem to vidět, tu módu, jinýma očima než já třeba. Vy vždy překvapíte na Karlovarském festivalu, ale myslím v dobrém, protože vy vynesete něco, co by od vás málo kdo i čekal. Bylo by krásné, kdyby se také zajímali o filmy lidi na tom festivalu, když už je to filmový festival, tak já vynesu něco filmového příště, nevím, aby jsem to nějak víc propojila.